Byl jsem hodně šokovaný, byl jsem překvapený, jak potom rychle to šlo a jak kolik lidí se mě pak ujímalo a potěšilo mě to, musím říct. Musím říct, že včera v noci jsem nad tím strašně přemýšlel a tvořil si imaginární dialogy, které možná řekne, možná ne, ale určitou představu si dělám. No. Nejvíc se děsím toho, že vyjede tady ta obrazovka a něco tam na mě třeba vyštrchá. Jestli by si taky zkusil třeba noc na ulici. Mírně nervózně, protože jsem nikdy neviděl takové množství židlí před sebou, ale myslím, že to zvládnu. Super, děkuju. Díky.